Bez té umělé inteligence bude člověk méně efektivní a to jeho místo na trhu práce bude čím dál tím nahraditelnější. Lidi jsou všude po světě stejní. Pro mě ten hlavní rozdíl je takový to businessový slůvko engagement. Ten výkon je někde úplně jinde. Vidí výsledky své práce při každé platbě. Jak to funguje v Indii? Dobrý den, diváci, vítám vás v dnešní epizodě podcastu Karty na stůl. Moje jméno je Daniela Jaburková a dnes tu mám čest přivítat Jindru Zeleného. Je to taková naše legenda pražského IT. Jindrovo oficiální funkcí je vice prezident pro oblast Card Present v Global Payments a je to člověk, který má na starosti vývoj fyzických platebních řešení v globálním měřítku. Jindra dříve vedl pražský IT tým, ale dnes jeho role má strategický přesah. Jindro, vítejte. Dobrý den, díky za pozvání. Já mám velkou radost, že jste toto pozvání přijal. Na začátek bych na vás měla otázku. Zda byste mohl vysvětlit, co to znamená ten pojem Card Present. Jako Card Present se obvykle označují platební řešení postavený na tom, že fyzicky ten platící člověk přijde na místo akceptace a platí kartou, případně jinými prostředky. A co všechno do této oblasti spadá? Mluvíme jenom o platebních terminálech nebo i o něčem dalším? Drtivý většině samozřejmě dneska tím pojmem chápeme akceptaci prostřednictvím klasických platebních terminálů. V posledních letech se rozmáhá i platba prostřednictvím mobilních zařízení, který přes NFC čtečku jsou schopní akceptovat bezkontaktně platební karty. Tohle řešení označujeme jako soft POS nebo tap to phone a podobně. A plus do této oblasti patří i veškeré technologie, které souvisí s konektivitou na platební terminály, to znamená třeba cloudový rozhraní prostřednictvím, kterým obchodníci ovládají svůj platební terminál. A je nějaké z těchto řešení, které je vám osobně nejbližší? Tak, takhle bych to neřekl. Samozřejmě ta oblast softPOS je něco, co je trendy a kde vidíme prudký nárůst počtu zařízení, který akceptují právě karty bez klasického platebního terminálu. To je hodně věc, která teď frčí, ale obecně nemáte osobní preferenci. Přesně tak. No. A jak se podle vás proměnil svět těch fyzických platebních karet v posledních letech? Tak asi všichni víme, že se nám platební karty dostaly do mobilu, že tam už vidíme, že cirka 50% všech platech se dělá prostřednictvím walletů, Apple Pay, Google Pay. Dalším trendem, který vidíme, tak je snaha o to nabídnout zákazníkům i další platební prostředky, nejenom klasické karty, ale i v Čechách máme už docela běžně k dispozici QR kódy postavený na bankovním standardu pro platby, kde každý člověk může zaplatit prostřednictvím smart bankingu. Snaha je samozřejmě ušetřit, aby to pro obchodníka bylo levnější a liší se to taky samozřejmě podle regionu, protože kde jsme my, to je jedna věc, ale úplně jinak to funguje v Indii, úplně jinak to funguje dál na východ, Asia Pacific a samozřejmě Amerika je taky trochu specifická. Teď jste mě zaujal. Jak to funguje v Indii? V Indii tam mají krásně vymyšlený standard UPA, UPI, Universal Payment Interface tuším, kdy každý obchodník sebe menší, viděl jsem to i na káře, kde chlapík prodával banány, tak mají prostě papír se statickým QR kódem a kouzelnou krabičku vedle toho a když si dohodnete cenu, tak si naskenujete ve svým smart bankingu indickým QR kód, napíšete částku, kterou chcete obchodníkovi poslat a v ten moment kouzelná krabička hlasově sdělí, že na účet obchodníka byla připsaná takováhle částka a je vyřešeno. Takže i v Indii takhle u zelenářů a ovocnářů lze platit přes smart banking. Úplně všude. To jsou trošku napřed než v České republice, když tady vidím vždycky nápis nelze platit bezhotovostně.
A vy jste zmínil, že tedy vlastně ty platby přicházejí, nebo naše karty platební, tak přicházejí do mobilu. To je ten rozdíl, který se postupně stírá mezi to card present a card not present? No, nebo to je něco jiného? To je něco jiného. Card not present je většinou rozuměn e-commerce. Prostě kdy ten člověk fyzicky u toho obchodníka není u vyloženě online platby. Vending toho prodejního automatu a podobně, ale sedí doma u televize. A mění se teď nějak chování zákazníků v souvislosti s tím nástupem mobilních karet? Pozorujete to z hlediska vývoje těch systémů, myslím? Ale to chování zákazník se mít placení co nejjednodušší. Takže já věřím, že ten mobilní telefon je pro většinu lidí příjemnější. Teď jsou trendy ještě ty různý wearables, různý platební prsteny a další věci. Ale myslím si, že ten telefon je něco, co člověk má u sebe stejně vždycky, takže z tohohle hlediska mi přijde pořád jako nejpohodlnější. A samozřejmě vymýšlí se všechno možné, aby zákazník mohl dokončit platbu. To je základ. A nebo vidíte nějaký znatelný posun u obchodníků, co používají ty naše platební systémy? Že se to začíná vyvíjet nějakým jiným směrem, nabírá to nějaké jiné obrátky, technické požadavky a podobně? Obchodníci chtějí, aby byla platba nejjednodušší a nejlevnější. Tím je to celý motivovaný a samozřejmě obchodníci budou preferovat platební metody, které jsou pro ně levnější. Takže ano, obchodníci chtějí mít možnost platit bankovním převodem a dalšíma prostředkama, ale na druhou stranu pořád ty karty to svoje místo tady mají a budou mít i do budoucna. Ano, obchodníci jsou rádi, když si u nich zaregistrujete kartu a opakované platby potom děláte už jenom nějakým zjednodušeným pokynem k platbě tou zaregistrovanou kartou. Já jsem úplně na začátku při představení vaší osoby zmínila, že ta vaše role se změnila do role strategické. Mohl byste nám to popsat, co teď vlastně máte na starost, jaké týmy zaštiťujete a podobně? A v tuhletu chvíli mám zodpovědnost za tu oblast Card Present v rámci skupiny, takže mám vývojové týmy, které jsou v Americe, v Mexiku, a samozřejmě v Evropě, a v Indii, na Filipínách, v Hongkongu. A řešíme vlastně strategii, jak různé platební aplikace, které existují v rámci skupiny, tak zefektivnit, jak zredukovat množství platebních řešení, které se vyvíjí různě po světě. S každou další akvizicí se nám dostává do skupiny další platební aplikace. Teď nás to bude čekat znova s WorldPay. A ta hlavní asi strategická úloha je opravdu v tom vybrat správné řešení pro každý region a pro každý merchant segment. Tak, aby se to nerozmělnilo a nerozutekly se ty řešení. Tak, aby to bylo co nejefektivnější. Protože asi napsat jednu aplikaci, která bude umět úplně všechno, nejenom pro face-to-face platby, ale bude podporovat i ten omnichannel, integraci s enterprise zákazníkama a podobně. To je přece jenom velký sousto. Takže spíš to poskládat tak, aby těch aplikací bylo co nejméně, ale zároveň ten vývoj byl pořád efektivní. Dřív ta vaše role byla spíš role šéfa vlastně našeho pražského IT. Bohužel to funguje tak, že když nevíme s čím kam, tak jdeme na vás. To pořád zůstalo. Jak byste popsal tu svoji předchozí roli? Co jste řešil? Předchozí role byla krásná, protože jsem zastřešoval celý engineering a core processing a dávalo to smysl, protože ty řešení, které jsme dodávali v našem regionu, a vlastně té střední a východní Evropy, tak obnáší vždycky dodávky
různých produktů, změny na úrovni různých produktů. Ten projekt, každá vlastnost, která se dodává, tak má dopad na boarding, na terminálovou aplikaci, na host, na backend, na fakturaci a podobně. Když měl tohle všechno člověk pod kontrolou, tak bylo jednoduché dát dohromady priority a v rámci svých týmů se domluvit na tom, aby všechno bylo dodáno tak, jak si zadavatel, většinou business představoval. To byly lokální týmy? To byly všechno lokální týmy. Samozřejmě tím, že se nám tato koncepce, kdy vlastně celý engineering v rámci té střední Evropy, tak byl rozstřílený do liniového managementu a do korporátu, tak v tenhle ten moment už je ta koordinace složitější, ale zase jako určitá logika samozřejmě zatím je, nechci být v tomhle negativní, zase to otevřelo těm jednotlivým produktům v rámci naší firmy cestu dál do skupiny, protože najednou člověk, který zastřešuje třeba veškerý boardingový systémy na světě, tak najednou vidí, že pražská boardingová platforma je suverénně nejrychlejší, nejflexibilnější, dokáže nejrychleji se integrovat s jinýma systémama a to vede samozřejmě k tomu, že je pak žádaná i v dalších regionech a už se nedostávají kapacity pro náš region a tak dále a tak dále. Nicméně já cítím, že vlastně ti lokální lidé pořád na vás dost spolíhají, že když je něco třeba řešit, tak za vámi často chodí. No tak když má po těch 21 letech člověk od čeho klíče, tak samozřejmě se to ví, ale tak to není samozřejmě problém, tak jako když můžu, tak rád pomůžu. My, když jsme se připravovali na podcast, tak vy jste i povídal, že hodně umetáte cestičku, aby se těm týmům líp pracovalo. Co si po tím můžu představit? Já myslím, že ta hlavní úloha, to, co je naprosto nejdůležitější, tak je sehnat funding, sehnat nový pozice, sehnat práci a to je v podstatě taková ta úloha, kterou ten seniorní management musí hrát směrem dál do skupiny a prezentovat ty řešení, který má u sebe. Jsou to veškeré formy reportingu a všechny úspěchy, všechno to, co se povedlo, tak se musí samozřejmě náležitě prodat a vytvořit správné smýšlení o naší entitě, o našich produktech a to pak vede k tomu, že když je další akvizice a vybírá se, který řešení je vhodný do budoucna, co je to go forward řešení a podobně, tak samozřejmě, když jsou úspěchy a když všechno funguje, tak je to snazší potom sehnat i nový pozice a umožnit tomu týmu další růst. A čeho byste se nejradši zbavil? Co je pro vás takové nutné zlo? Reporting nebo sehnat rozpočet? Ale to se nedá zbavit. Je to prostě jeden velký balík. Jako to k té pozici patří. Akorát bych se zbavil organizování schůzek s lidma, kteří jsou podobně vytížený jako já. To je to pravý peklo. Ale jako samozřejmě tak jako výrobním prostě nástrojem programátorů, tak ty děti píšou ten kód, tak já dělám reporty a smlouvy a sháním peníze. Máte rádi výzvy, technologie a dobrou partu? Tak proč ještě nejste s námi? Napište na kartynastůl@gpe.cz. Možná hledáme právě vás. A je něco, co vás naopak jako příjemně překvapilo na té roli, když to vidíte teď z toho big picture? No, těch příjemných překvapení teda bylo úplný minimum, ale co je na tom zajímavé a co člověka baví, tak je, že se dostane nebo pochopí, jak fungují další regiony. Stejně tak jako v Praze už dávno mě vždycky zajímalo, jak funguje celý ten ekosystém od začátku do konce, tak ty člověk ví, co tam musí být a teď v různých regionech zjišťuje, jak řeší právě boarding, jak řeší KYC, jak řeší back office, jak řeší fakturace, merchant portály a tak poznává, jak vlastně fungují různý regiony. Někdy jsou tam rozdíly, někdy je to podobnější. A takže tohle objevování a to je na tom zajímavý.
Je mi jasné, že když vidíte potom něco, co funguje lépe než u nás, takže to určitě trvá delší dobu, než se to podaří implementovat. Ale bylo něco takhle, co jste objevil a řekl jste si, jo, to by mohlo hodně zlepšit život nějakého konkrétního týmu? No, popravdě těch věcí, které jinde fungují líp než u nás, jsem moc neviděl. No, tak pojďte pochválit tady lokální pražský tým. To já chválím, kudy chodím. Jako věřím, že to pražský tým ví, protože skutečně s tím počtem lidí, který máme my k dispozici, tak ten výstup, který je na konci, tak je zdaleka... Jsme efektivní. Zdaleka teda mnohem efektivnější, než vidím někde jinde. A v čem to je? Je to v tom, že máme třeba dobré technologie, nebo dobré vzdělání, nebo lidi, co prostě mají vysoké nasazení? No, já vycházím z toho, že lidi jsou všude po světě stejní, ale pro mě ten hlavní rozdíl je takový to businessový slůvko engagement. To je prostě to jak ty lidi s tou firmou žijou, jak tam vnímají svoji roli a svoji zodpovědnost a samozřejmě čím víc ten člověk má povědomí o tom, co vlastně dělá, proč to dělá, kdo to bude používat a bere zodpovědnost za ten celek, nejenom to, že napíše kód, že něco otestuje podle zadání a podobně, ale že opravdu přemýšlí nad tím, že to bude někomu sloužit, aktivně se zajímá o to, jak se to potom v té produkci chová, jaký je feedback od těch, ať už uživatelů, techniků, salesu, kohokoliv. Tak když je nastavená takhle kultura v rámci celé firmy, u různých týmů, to zdaleka se netýká jenom té mojí oblasti, ale myslím si, že takhle to funguje opravdu všude. Tak prostě ten výkon je někde úplně jinde. Pokud ty lidi opravdu aktivně jsou vedený k tomu, že jako mají chodit s nápadama, mají přemýšlet o tom, jak dělat věci efektivnější. Tak je to otevřenější prostředí. Je to tak, že ty lidi to berou, řekněme, víc. Myslím si to teda, samozřejmě to nevím, ale myslím, že aspoň někteří lidé to prostě opravdu považují za svoji firmu a vidí výsledky svojí práce při každé platbě. To je fajn. Děkuji. Jak vypadá váš běžný den na té nové strategické roli? Nebo nové? Jak dlouho vlastně jste v téhle roli? V téhle roli jsem od září loňského roku, kdy se usoudilo, že už není potřeba, aby někdo měl na starosti celou technologii v rámci střední Evropy a den vypadá pracovně. Já jsem spíš ranní člověk, takže vstávám brzo. Vyhnete se zase pražským zácpám, to je plus. Pravda, no. Ve 4 hodiny to jezdí málo, takže nějak kolem té 5. bývám v práci. Někdy později, když jsou nějaký třeba firemní večeře a podobné povinnosti. A s hrůzou zjišťuju, co mám v mailboxu z Ameriky, případně Oceánie a Pan Asia, prostě z Asia Pacific no a pak od sedmi většinou pomalu začínají koly a na začátku, že jo, Indie, Evropa. Takže od 4 do 7 máte čas na ty své věci a pak už jste v záběru. Pak už je to, no, přesně tak, no. Samozřejmě ta Amerika zase je odpoledne, takže tam to do těch 6 třeba. A třeba člověk na těch, určitě tam je 3 hodiny, kdy člověk musí stihnout všechno vyřídit s Amerikou a to je občas docela napínavý tohleto. Časový harmonogram je někdy těžké skloubit. Je to tak. Já bych se teď vrhnula do jiné oblasti a to je robotizace a umělá inteligence. Víme, že hrají velkou roli a budou hrát ještě větší roli, nejenom v platebních řešení. Co si myslíte, bude podle vás umělá inteligence usnadňovat robotizaci v platebních řešení? Bude to možné? Já bych to jako oddělil. Tak jedna věc je robotizace, kterou používáme, a nevím, posledních 6 let už a právě pro testování aplikací uvnitř platebního terminálu, kdy
v podstatě máme zautomatizovaný základní testy a cílem je být schopný opakovaně provádět za stejných podmínek testy, detekovat jednoduše rozdíly, provádět spoustu kontrol, který by člověk nezvládnul a uvolnit tím ruce těm manuálním testerům, který pořád samozřejmě mají svoje místo, ale ty by se měly zabývat těma složitýma věcma, ne to, co je potřeba dělat každý 14 dní po releaseu. Takže robotizace, tam si troufám říct, že jsme hodně daleko, i v Praze že děláme hardware, který tu robotizaci a vstup z karet, to říct karetní vstupy, všechny simuluje. I sdílíme ty zařízení, které v Praze děláme s ostatníma entitama. Na každou služebku vždycky vozím zařízení a předáváme si to různě. Jak to projde přes terminály bezpečnostní? Zatím nebyl problém. Tohle to docela tolerujou. No ale pak je tady ta oblast té umělé inteligence, která je relativně novější. Zaplať pánbůh už nám firma po těch letech obav, co to všechno může znamenat z hlediska bezpečnosti, tak už nám dala nástroje, před pár měsícema, který můžeme při vývoji využívat. Takže snažím se, co můžu, všechny přesvědčovat a aby adoptovali to, co dostali, naučili se to efektivně využívat, protože věřím, že umělá inteligence při vývoji bude prakticky to samé, jako byla automatizace při testování. U klasických Java aplikací, backendových aplikací, tam už prakticky ta role toho manuálního testera úplně vymizela. To je prostě mrtvá profese. Tak stejně tak za pár let zmizí ten vývojář, který nepoužívá. Chci se vás zeptat, co myslíte, že vlastně je za ohroženou pozici? Prostě bez té umělé inteligence bude člověk méně efektivní a to jeho místo na trhu práce bude čím dál tím nahraditelnější. No, tam určitě si myslím, že ano, dneska je to pro ty lidi některý novinka, pro některý už samozřejmost, ale věřím, že za pár let už to bez toho prostě nepůjde. A naopak, kterou pozici třeba vidíte ze svého úhlu pohledu, jako že ji stejně umělá inteligence nedokáže nahradit? No tak opravdě řečeno, takových pozic, když pominu všechny manuální profese. A nenapadá mě popravdě. Ano, samozřejmě. No já teď, když nad tím přemýšlím, tak si říkám stejně, když potřebuju třeba poradit, co se týká telefonního operátora, tak snažím se dostat vždy na toho živého člověka a nemluvit s robotem. Ten robot toho bude vědět víc než ten člověk. Jo? Tak ano, že to dneska ještě nefunguje 100%, funguje to o 200% líp než před 3 lety. Jo? Bude se to dál vyvíjet, takže já věřím, že ta umělá inteligence, byť se to někomu nelíbí, tak prostě to svý pokrok nezastavíme. Tady bude, přesně tak. No, musíme to brát jako pomocníka a ne jako hrozbu. No. A co se týká těch platebních řešení do budoucna, tak vidíte, že nám to pomůže, já nevím, třeba při nějakém novém řešení vymyslet, nebo... Těžko říct. Každopádně v určitých oblastech věřím, že fraud detection třeba, tak tam takovýhle modely určitě smysl mají. Jestli nám bude umělá inteligence sama vymýšlet novinky pro trh, je to možný, zatím to tak není. Dobře, děkuju. V rámci, my jsme zmínili, že vlastně mezi vaše týmy patří různé týmy v zahraničí. K tomu se ještě pak vrátíme v následující epizodě. A vy jste povídal, že vlastně náš pražský tým je velmi efektivní. To znamená, že my sdílíme vývoj i do ostatních regionů? Kam třeba? A proč? Kromě té efektivity. Tak už v principu samozřejmě to pražský vývojový centrum tak dodává služby do těch okolních zemí, protože zase tolik vývojových center v rámci skupiny není. A
Rozrůstáme se, no. Každopádně teď hned třeba tlačíme naše řešení do UK, kdy naše platební terminály s naším softwarem by snad měly být někdy v Q1, Q2 už v produkci. A o jaký konkrétní produkt se jedná? Je to platební aplikace Nucleus, která je dneska vlastně v 7 zemích v Evropě, včetně toho Německa, kde teď rozjíždíme pilot pro akceptaci Giro ILV karet a čekáme na schválení projektu, kdy budeme naše terminály tlačit i do Asia Pacific, jednak Austrálie, Nový Zéland a potom Filipíny by měly být první, a Malajsie, Hongkong, Macau. A co je důvodem, že jste vybrali zrovna tyhle země? Protože tam Global Payments působí a protože tam používá terminály třetích stran, takže z tohoto je to jednoduchý. A firma samozřejmě chce ušetřit a nechce platit jiným subjektům za to, co si může vyvinout sama, respektive to, co už do značné míry má. A třeba zrovna ten zmiňovaný produkt Nucleus patří mezi vaše oblíbence. Každý má nějaké takové to svoje miminko. Když jsem tady mluvila třeba s Petrem Lhockým, tak taky zmiňoval svůj produkt. Máte vy něco takového? Ono to zase vypadá blbě, když člověk má rád jeden produkt a přitom jich má spoustu, to by se ostatní produkty urazily. Dobře, politicky to odpovíme. Každý produkt má to svoje. Nucleus je fajn, protože ta kadence, s jakým se dodávají nový releasy a nový featurey na trh, tak je opravdu hodně rychlá a generuje mi to spoustu novinek do reportů, takže Nucleus, ano, to je hodně oblíbený produkt. No a protože už jsme tady pochválili vlastně to pražské IT centrum, tak vidíte něco v porovnání vlastně s těmi jinými kulturami, s jinými zeměmi, kde máme, jak to říct, mezery, kde bychom mohli přidat? No tak přidat můžeme vždycky. Ale bychom to přežili. Ale že bych jako dával jinou entitu za příklad Praze, to teda ani omylem. To skutečně v tomto směru jsme určitě mnohem dál, ale jako neříkám, že to je chyba těch entit, prostě jinde to funguje opravdu takovým způsobem, že vývoj dostane zadání detailní a prostě implementuje, a když se těch lidí zeptáte, kdo je jejich zákazník, tak to prostě neví, protože jim tu informaci nikdo nedá, protože vyvíjejí na Filipínách pro Kanadu, pro Ameriku, prostě jsou tak strašně daleko, že nemají šanci prostě se k těm informacím z produkce dostat, zeptat se na nějaký feedback, prostě nejde. A my tady v Praze jsme v tomhle regionu, všichni ve vývoji vidí produkční data, vidí, jak se co používá. A když se dělají testy, tak se samozřejmě vybírají ty testy, které testují to, co se používá, a ne nějaký hypotetický kombinace. Takže jako tady je velký sladění s tou produkcí. Kde bychom mohli jít ještě dál, tak určitě je to ještě, řekněme, lepší ten monitoring chování aplikací, a to nejenom těch platebních, ale obecně vždycky mě překvapí, když nám hlásí chybu zákazník. Stává se to často, ale to je prostě ostuda. Musíme my vědět, že nám něco nefunguje, ne že nám to hlásí zákazník. No. Ale obecně teda vlastně chválíte komunikaci, sdílení dat a to funguje potom v rámci celého toho produktu. Jo, a hlavně my jsme totálně sladění s produktem. To znamená, skutečně funguje, že technologie dělá to, co řekne produkt, navrhuje, co se může dělat, ale prostě produkt říká, co se má dělat, a vývoj nebo technologie se snaží říkat, jak se to má dělat co nejefektivnější. A takže dohromady nám to jako funguje úplně výborně. A je to i tím, že sedí vlastně vedle sebe tyhle lidé, že to není tady v Praze a produkt třeba není v Anglii a podobně? To je podle mě obrovská výhoda. Neříkám, že to nemůže fungovat, když jsou ty lidi dislokovaní. Taky máme některý vývojáři, že prostě do té práce nechodí a funguje to, takže určitě nechci říct, že
jenom díky tomu, že jsme pohromadě a když se ty lidi dají dohromady, že to najednou začne fungovat, to v žádném případě ne, ale je to prostě mnohem snazší. No, protože když to srovnám třeba s vývojem, jak funguje pro vývoj aplikace pro americký trh, tak tam je většina lidí v Manile, zbytek lidí je v Americe, mezi Texasem a Manilou je 13 hodin rozdíl a ty lidi se prostě nemají někdy šanci si zavolat. Už se to tam prostě ztrácí. V pracovní době. Jo. No, musí spolu komunikovat, ale prostě když člověk mluví stejným jazykem a je ve stejným časovým pásmu a ideálně ve stejném ofisu, tak jako je to mnohem snazší. No. Vy máte ve svém týmu hlavně seniorní IT lidi. Máte tam i juniory? Máme hlavně seniory a vzhledem k tomu, jak máme omezený počet pozic a vydupat si další pozici je docela namáhavý. Takže z toho důvodu se snažím, aby ty lidi byli co nejseniornější. Máme tam i bývalé juniory, tak bych to řekl, takže určitě jsme rádi, když se podaří najít někdo co nejmladší a přivohneme si junior ho. Junior s otevřenou myslí. Přesně tak, to je za mě úplně to nejlepší. No. Ale to taky má to i stinné stránky, prostě když člověk veme juniora a junior se prudce zlepšuje, tak to musí následovat samozřejmě i ocenění na platovém tom. Má to i další souvislosti, ano. A to pak se v rámci korporace řeší obtížně, takže pro mě je snazší, když najmeme rovnou seniora a nemusíme řešit. Rozumím, takovýhle. Korporátní život má svoje plusy, ale samozřejmě i ty negativa. Přesně tak. No. Teď, když opustím to pracovní téma, tak se vás zeptám, jak by vypadal váš ideální den bez práce. Nemáte počítač, nemáte telefon, co byste dělal? No to bych zajel do Maďarska a naložil se do lázní, to je daleka nejlepší destinace pro mě. Pro vás nejlepší relax. No. A Maďarsko to je země vína a já o vás vím, že vaříte pivo. No, Maďarsko je země vína, tam jsou moc hezký ty vinařství. Jako taky. Ani vínu se nebráníte, ale já jsem se chtěla trošku takhle oslím můstkem dostat k tomu, že rád vaříte pivo. No, rád vařím pivo, ale toho času na to moc není. Není. A už máte nějaký jako svůj vylepšený recept? Nebo jste si našel něco na internetu a... To je jako normální vaření, tam taky člověk už se nedívá, jako kolik a neváží si to a už to tam pere, takže to jako samozřejmě s pivem je to podobný, ono jako umění udělat dvakrát stejný pivo, řekněme, ale jako když člověk teda se nepouští do úplného dobrodružství, tak jako to nějak nakombinuje a vždycky to dobře dopadne. Dobře. Já moc děkuju za to, že jste přijal pozvání do podcastu a rozloučím se s vámi. Díky za pozvání. Diváci, děkuji, že jste sledovali tuto epizodu s Jindrou Zeleným. Sledujte nás na YouTube, Spotify a sociálních sítí. Pokud nám chcete něco sdělit, máte možnost napsat mi vaše názory nebo podněty na e-mail kartynastůl@gpe.cz. Děkuji.